teď. Takže dobrý den a jsme tady u dalšího dílu našeho let's playe. Tady je můj kámoš Marcelo. Čau. On má teď celkem silný účet. Už to bude 12 za jeden úkol, za tento. Už to je 12. A já jsem dostal houbičku. No, tak to je dobré. Já jsem si aj dobil houbičky u Pravcimora. A tady už mám úkol za to dlouho, takže půjdeme za Marcelov účet. Tak pojďme nějakého zaútočit, co já vím, o nějakého slabocha. Robin Hood, možno je slabý. Zkusíme ho dát, nevím, či ho dáme. Asi nedáme, dáme ho, dali jsme ho pěkně. Tak, jdeme na to, dáme si hospodu, dáme si, tak málo mám, dáme si, co bychom si dali, nejvíc XP, takže toto, za ty 4 minuty. Tak a kolko to je za 7, tak ještě pojďme na hlídku, na zbrojírnu. Takže koukneme se na to, no, mně šlo hen. Bezdomovec má lepší luk, no dobré, jako dobré je to, ale na to si šetřím, ale je to moc drahé. Tak, ale koupím si to včel. No, je to sice za 2 houbičky, ale je to dobré. Opět tu helmu, no to je blbé, to nechcem. To je nejhorší. Tyto kravinky nechcem, to je mi na nic. Ty opasky, nejlepší je tento. Bude to 6. Priobatou, to už je nejhorší, to je akorát tak pro nikoho. To je pro bezdomovca hento. A pojďme se kouknout na zbrojení. Tak dám slovo Paťovi. Takže budeme na čaroobchod. A on tam má opasek, tam má 614, ale to nechce. Potom náhodně si vzpomínil. To má úplně 4, tak to už vůbec nechce. Chceš to? Ne, nechci. Nechce. Tak toto už nechce, ani keby to bylo, že za 8 minci. Toto nechce určitě. No, za jednu houbičku. A toto už vůbec nechce. No tak to už je nejhorší. Ještě se mu budu udělat na úkol. Na chvíli pauzu, než bude ten úkol. Takže tam na chvilku domů. Takže vidíte, jsme sem zpět a už se nám dokončil úkol, jde po nás sub mrhožrout, ale ten nás určitě nedal. Neříkám, nedal. Takže já mám jaký pro štěstí smrad. Teďka improvizace, to vypadá jak smrad. Minuta 4, tak to tady nebudu vidět určitě. Nejvíc XP mi dá toto mi dá nejvíc XP. Takže dáme si to za minutu 23 a zase budu mít skoro úkol. Nevím ani proč. On to má za 2 minuty 50 a to mám za minutu 12. Takže zase to pauzneme za tu minutu, takže teraz jsme tady u dalšího úkolu. Tu prožeme tyhle a ty zanesíběj. Že jsem vybral taky vtip. No jak babka zde. Dobré budu. Takže jak vidíte, dávám si hospodu. No, na chvíli si to aj pauzneme. Takže dobrý den, jsme tady. A akurát jsem to položil pološtěrý mimozemšťan. No tak ani zkusím, že či už tam mám konečně ten klíč. Ano, budu ho tam dělat, určitě. Co? Tam není. Teda víc, těch je možné. Větička. A ještě podzemníko. Čítám. Podzemku neuspěl. A podzemku já mám. Ale ty 2 minuty počkáme, takže pauzneme to.
Takže jsem zpět a tu je Marcelovčinou. Takže vidíte, bojuje proti 100 kokrysa. Tak, jdeme na ňu. Tak, vidíte, už jdeme na podzemí, tak pojďme na to. Ještě se vylepší. Tak, dá si HPčka. Odkašlel jsem si. Tak a dáme si podzemí a jdeme na podzemí. Dáme si podzemí, dáme že koslivca, no nedáme ho, to jasné, to je pravda. To skoro jsme ho dali, dáme ještě raz. Vidíte to lidi, co mu zostalo? Epic se dostal, Epic se dostal. Epic, já se dostal. Epic, vidíte to? Lidi, Epic se dostal. Epic, na druhého se dostal Epic, to není možné. Takže jdeme na tu arénu teda, už to nebudu tady bláznit ten Epic. No už. Tak, no určitě 20 000 HP, nedám. Alebo zkusím ho, či ho dám. Lebo já jsem také ho dal. Ne, škoda 12 000. Ne, takže dáme si hospodu. Dáme si rezová ochrana, nic. Tak dáme si 4 minuty, 342 a či to pauzdeme, takže čau.